uplynulé sezóně postupovali Vítkovice do play-off z předkola, kde si poradili s pražskou Spartou. Povzbuzená Ridera ale hned na to inkasovala tvrdý direkt. Ve čtvrtfinále podlehla Třinci ve sledovaném ocelářském derby 0-4. Byl to rychlý konec, po kterém se s klubem navíc rozloučila desítka zkušených hráčů, včetně golmanského fantoma Patrika Bartošáka. Některé hráče už jsme uvolnili i v průběhu té sezóny, kdy jsme se nacházeli v těch vyšších příčkách, v té šestce a bojovali jsme vlastně o ní do posledního kola, tak bylo jasné, že to nebylo jenom díky tomu, že jsme vypadli ve čtvrtfinále. Tam ten náznak toho, jak to v té další sezóně bude z finančního pohledu vypadat, jsme měli a pro nás je strašně důležité, aby jsme plnili závazky vůči hráčům, kteří jsou u nás. Takže to bylo to hlavní, co jsme si všichni řekli. Vítkovice tedy přišli o zkušené hráče. Hlavní trenér a generální manažer Jakub Petr ale omlazenému týmu věří. Určitě bych nechtěl, aby se to vnímalo tak, že se zbavujeme nějaké zodpovědnosti nebo že nebudeme chtít hrát co nejvíc a tak dále. To určitě ne, protože já jsem přesvědčený a vidí se to i na té mezinárodní úrovni, že i mladé mužstvo může hrát velmi atraktivní, může hrát velmi náročný hokej a může mít i úspěchy. Takže byl bych nerad, aby to bylo vnímáno tak, že když Vítkovice teďka omladili a tak dále, že by měli být jenom outsiderem. Jakou filozofii chce tedy Jakub Petr vštípit omlazenému kádru? Budeme vnímat ty prognózy, tomu se člověk neubrání před sezonou, takže my chceme, aby to mužstvo ne, že nebylo pod tlakem, ono je fajn, když jsou pod tlakem, ale chtěli bychom být takový ten dnešník, my realizační tým, který od tady těchto věcí bude chránit, aby se soustředili, aby nedávali tu energii někam jinam, než by měli, aby se soustředili na svoji práci, takže proto už se podniklo hodně kroků, samozřejmě se změnil trošku i tréninkový proces. Kapitánské C-čko přebírá po Rostislavu Olešovi vousatý pracant Jan Vítisk. Ve 38 letech je suverénně nejstarším hráčem týmu. Změna není žádná, jakoby, jenom že jsem nejstarší o hodně teda, než ten druhý, takže ten má 30, takže to v tom je největší změna, ale jinak je, že mám C-čko, tam je nás asi 5 zkušených hráčů, kteří vždycky mají k tomu co říct, takže nejsem tam jenom já, takže je nás tam víc a rozhodnutí děláme se jinak společně. Ten styl bude podobný, jenom že se to trošku omladilo, takže se bude hrát ještě více agresivněji, ještě více, když to řeknu, bude takový lítavější hokej. Vítkovice zkrátka ambice nestrácí ani do nadcházející sezóny. Pouhý postup do čtvrtfinále by bylo málo. Mně osobně to by bylo určitě málo. Si myslím, že teď za ty poslední 2 roky si myslím, že už toho bylo dost a bylo by na čase vyhrát nějaký playoff zápas a samozřejmě i sérii.